Ráda bych vás pozvala na ochutnávku rumu dos Maderas 5+5. Rum dos Maderas 5+5 patří do rodiny rumů dos Maderas, kterou tvoří rumy dos Maderas 5+3, 5+5, Selección a dos Maderas Luxus. Značka rumů dos Maderas je výsledkem propojení dvou světů a dvou kultur, Karibiku a Jerezu. A odkazuje na dva druhy sudů, ve kterých náš rum zrál. V sudech po Bourbonu v Guyáně a na Barbadosu a v sudech po Sherry zde v Jerezu. Další produkty, které ze sady ochutnáme, je blend rumů z Guyány a Barbadosu, Sherry dos Cortados, rum dos Maderas 5+3, Sherry Pedro Jiménez, které je velmi sladké, a rum dos Maderas 5+5. Ochutnáme karibský rum, což je směs dvou rumů z Guyány a Barbados. Rum z Guyány pochází z pevninské zóny, který je výraznější a má větší viskozitu. A rum z Barbadosu, který je lehčí a jemnější. Tento rum zraje 5 let v sudech, ve kterých dříve zrál bourbon. Při ochutnávání je velmi důležité, abyste vnímali barvu, chuť a vůni, čímž zapojíte oči, ústa i nos. Na pohled vidíme, že barva je jantarová, se zlatavými odlesky. Po čichu je zde silně patrná stopa cukrové třtiny. Tóny vanilky, ořechů. Snažíme se podchytit stopy po vypálení sudu. Zde se objeví více druhů ořechů. Zde jsou pražené nebo ne. V tomto případě máme pražené ořechy a objevuje se mnoho dřevitých tónů. V ústech plnost, přítomnost ořechů. Velmi důležitá je také struktura. To nám dává představu o tom, jak se bude rum vyvíjet během oxidace v různých fázích zrání, zde v Jerezu. Tento rum vstupuje do druhé fáze zrání, zde ve vinném sklepě. A v této druhé fázi zrání je velmi důležité rozhodnout, v čem bude zrát. A právě tady přichází na řadu naše historie a naše vína. V tomto případě bude směs z Guyány a Barbadosu pokračovat ve svém zrání v sudech, ve kterých se dříve nacházelo Sherry dos Cortado z vinné odrůdy Paolo Cortado. Jehož průměrné stáří je 20 let. Barva je výsledkem oxidace. Jantarová barva s tmavšími odstíny. Ámbar, no? En este caso un color, un ámbar quizás más tostado, más oscuro. Po čichu, velmi jemné aroma. Díky dlouhému oxidačnímu zrání a vysoké koncentraci vůní. Můžeme zde najít ušlechtilé dřevo, pražené ořechy, které se přidávají k těmto tónům. A la peculiaridad del palo cortado que tiene también esas notas nebo jemnější mléčné tóny na patře. Přestože je díky svému stáří velmi koncentrované, je to elegance a jemnost, která dává Sherry dos Cortados jeho jedinečnost. Dos Cortados dodává tuto osobitost a jedinečnost rumu dos Maderas 5+3. 5+3 znamená, že nejprve zrál 5 let v Karibiku, v sudech po Bourbonu, a následně 3 roky v sudech z amerického dubu. V nichž předtím zrálo 20 let Sherry dos Cortados. Rum se stává jemnějším, za což mohou unikátní přírodní podmínky v Jerezu, jako je teplota a vlhkost.
del ron. El barva color, je jantarová. Es un color ámbar. V tomto případě vzhledem k době zrání již můžeme najít více měděných odstínů a počichu. Máme tu celou škálu vůní, kterou dodává sherry do Cortados. Todo ese perfil de los aromas que aporta el vino de Jerez, de los cortados, sušené ovoce, ušlechtilá dřeva, likérové tóny, de fruta, ořechy, fruta deshidratada, más fruta blanca. To vše je velmi harmonicky propojeno při zachování jemnosti a stále s ohledem na cukrovou třtinu, ze které rum pochází. V ústech elegance, dlouhý závěr. Na jazyku se objevují tóny tabákových listů. Ochutnali jsme rum dos Maderas 5+3, u kterého mluvíme o dvojím zrání, ale u rumu dos Maderas 5+5 jde o trojí zrání. Při tomto trojitém staření je hlavním hrdinou sherry, které předtím dlouhou dobu zrálo v dubových sudech. V tomto případě se jedná o sherry Don Cuido. To se vyrábí z hroznů Pedro Jiménez, které se předtím sušily na slunci. Při tomto procesu se koncentrace cukru v hroznech prakticky zdvojnásobí a můžeme mít až 400 gramů na litr cukru. Průměrné stáří sherry Don Cuido je 20 let, proto má tak tmavou barvu. Rozinky dodávají tóny přezrálého ovoce. Švestky, sušené meruňky, lékořici. A když mluvíme o 20 letech průměrného zrání, objevují se i další chutě, jako je čokoláda, káva a pražené tóny, které vnášejí aromatickou komplexnost, jež bude klíčová pro rum dos Maderas 5+5. Při degustaci sladkého vína je velmi důležité mít na paměti, že kromě cukru je důležitá také kyselost, aby chuť na patře byla vyvážená. Hořké tóny zase zabrání tomu, abychom v závěru měli pocit přesycení cukrem. Díky dlouhému zrání je chuť perfektně vyvážená. A dostáváme se ke třetí fázi zrání. Tentokrát v sudech po 20-letém sherry Pedro Jiménez, Don Cuido. A jelikož toto třetí zrání trvá 2 roky, znamená to, že máme 5 let v Guyáně a na Barbadosu, 3 roky v sudech Paulo Cortado, tady v Jerezu, plus 2 roky v sudech Pedro Jiménez. To je dos Maderas 5+5. Rum dos Maderas 5+5. Tím dosáhneme toho, že charakter sherry Pedro Jiménez, Don Cuido, je v rumu silně přítomen. Otisknou se zde tóny rozinek, fíků, sušených meruněk a vše je přirozeně a harmonicky propojeno. Encontramos aquí esas notas de pasas, de higos, de orejones y todo ensamblado y todo muy integrado. Počichu. Vůně je vyvážená. Muy redondo. S nádechem pražených ořechů a přezrálého ovoce. V ústech kulatost, bohatá struktura, robustní tělo, hedvábně sametový a velmi dlouhý závěr. Dokonalá kombinace karibských rumů a osobitého charakteru španělských sherry dos Cortados a Don Cuido. To je dos Maderas 5+5. Představila jsem vám část rodiny rumů dos Maderas. A doufám, že si rumy a sherry vychutnáte stejně jako já.